Písničkářka Donna Lewis, taky děkujeme bubeníkovi Doug Yowl, který právě odchází. Nicméně Donna tady s námi zůstává. A Helenka Macháčková tady s námi taky zůstává, aby pomáhala překládat. Tak Donna, to byla písnička určitě z tohoto alba, které je vlastně poslední, které propagujete i v rámci turné tady u nás v České republice. And they are speaking about your tour and you are promoting this CD. Yes. And that was, we just did the acoustic version. When we're on stage, it'll be a little bit more interesting, but it's the stripped down version today that we played of Don't Ever. Takže na velkých stagech hrají ještě mnohem širší verzi s různýma elektronickými doplňkama. Tohle to byla akustická, speciálně pro diváky. Ale ona byla hrozně krásná. Donno, já na vás prozradím, pokud to diváci nevědí, že nejenže vládnete klavírem, ale vy jste vystudovala také flétnu. Jak se vlastně tyto dva nástroje střídají v rámci koncertu a vystoupení? I heard the word flat and I hope he wasn't flat. You were so flat! He's speaking that you are studying. You've been studying flute,
and yes. if you use it during your concerts and how you combine it with piano. You know, it's funny, my main instrument at college was the flute mm-hmm. and my second instrument was the piano, but you know, I've never used the flute on stage, and it's interesting. You know, maybe I will. I am in Czechoslovakia, and you know, classical music is big, so maybe you come on stage with me and play. We could do a little duet. We can try. Yeah. Že ještě v životě vlastně na stage takhle jako v rámci své kariéry nepoužila flétnu, ale že v rámci československé, jak si stále ještě plete tradice vážné hudby, že by to možná mohla vyzkoušet, že bychom si mohli zahrát duet třeba. To bylo by to hrozně hezký, nám by se to líbilo. Určitě, teda Honza by rád na flétnu třeba zahrál. Já teda hlavně, no, já to nevím. Mě by zajímal její vztah nebo do něj vztah k české hudbě. Je nějaký český zpěvák, kterého má třeba ráda, kterého mapuje, sleduje? Do you have any connection with Czech? Actual current music, like some song singers or do you know? I have to say Nick, our driver that brought us here yesterday, he was going through, we were stuck in the traffic, that awful traffic the other day. We were in the car for 2.5 hours stationary, and he said, what do you want to hear? And we said, play some Czech music. So he did play some Czech mm-hmm. rock bands. Yeah. Some were quite good, yeah. Takže zjevně první zkušenost s českou hudbou byla včera v rámci zácpy na D1, kdy poslouchali rádio a prým řidič pouštěli jenom českou hudbu, jak si přáli. Některé ty rockové kapely, že se jim moc líbily, ale že jména si nepamatuju. Jasně, Nick's probably watching now. Hi, Nick. Ale my samozřejmě míříme k takovému velkému tajemství, které bude odhaleno zítra tady v Brně na náměstí Svobody, protože Dona se naučila českou koledu. Českou koledu, kterou podle našich informací také z části nastudovala opravdu v češtině. A mě by zajímalo, jestli je to pravda. He's asking if it's true that you will play tomorrow the Czech Christmas carol and if it is really partly in Czech or not. It's true. Now Roman was going to give me. I'm going to do an English version, but I might, you know, if I've got time to learn some Czech before tomorrow, I might surprise people. We'll see how good my accent is. Zatím, že to má nastanou v angličtině, že chtěla českou verzi konzultovat až s námi, takže. Jasně. Takže bychom jí to teďka přeložili a že bychom jí donutili zase. Takže českou koledu. Je to, můžeme aspoň zmínit, která to je? Prozradit. Which one is it? Is Bala Cesta? Byla cesta. Byla cesta. Byla cesta. Byla cesta.